A já už ve studiu vítám Petra Letochu z Hnutí STAN. Dobrý večer, pane poslanče. Hezký sváteční večer, děkuji za pozvání. Vítám tady i Pavla Žáčka z ODS. Dobrý večer, děkuji, že jste dorazil. A vzdáleně připojeni jsou pánové poslanci Radek Vondráček z ANO. Dobrý večer. Dobrý večer, skromně říže. A Radek Koten z SPD. Dobrý večer. Krásný. Pavle Žáčku, když dovolíte, pane, začnu ve studiu. Pavle Žáčku, atmosféra dnešního dne, tleskalo se i pískalo. Váš pocit, kam jsme za těch 35 let došli? Já tu atmosféru, a pravda, nebyl jsem tam v té první linii, kde se pískalo, kde byla taková nějaká úderka, která měla jasno, tak nám nikdo nepískal. Já jsem potkával řadu lidí, děkovali. Myslím, že vnímali tu sounáležitost s tím místem, které je středobodem pro obnovu demokratické politiky v České republice, kterým prostě je národní třída. Když jsme tam dostali těmi obušky, tak se k tomu hlásí každý, kromě komunistů, i Andrej Babiš musí přijít na národní třídu a dát tam tu květinu. Takže je za mě to byl slavnostní den, byla tam obrovské množství lidí, že tam byl někdo, kdo pískal, prostě je to demokracie, já si myslím, že nemůžeme nikoho vylučovat. Naopak, já bych teda pečlivě sledoval, co ti lidé vykřikují, a tam bych se věnoval tomu vysvětlovat veřejnosti třeba i nějakou vládní politiku. Radku Vondráčku, vaše hodnocení. Já budu hodnotit ten dnešek a není to první rok, kdy už mě to opravdu rozčiluje a vadí, že se z toho 17. listopadu stává spíš den politických manifestací a nevraživosti a někdy až nesnášenlivosti. Takže já osobně jsem nikde nebyl. Vy to asi nevidíte, ale za mnou mám zapálenou svíčku. Spíš tomu věnuju nějakou svoji vzpomínku, protože já mám k 17. listopadu velký sentiment, jsem to prožil v krásném věku necelých 16 let a to, co se z toho stává na těch ulicích, tak se mi nelíbí ani trochu. Radku Kotene, jak to máte vy? Tak pro mě to je symbol toho, že jsme měli v podstatě naději, že bude v České republice pluralita názorů a svoboda, což samozřejmě v těch 90. letech to byla bezbřehá svoboda, bez jakýchkoliv mantinelů. A musím říct, že to bylo asi nejlepší období, i když se děly i různé jiné věci, které třeba se kterými já nemohu souhlasit, co se týká třeba národního majetku a podobně. Nicméně po roce 2002 se začaly dít takové věci, že v podstatě postupně ztrácíme naději v to, že ten oponentní názor a ta pluralita názorů nebude nějakým způsobem nálepkována. A bohužel já to vnímám i v souvislosti s tehdejší vlastně peticí, kterou sestavili lidé okolo Václava Havla s Václavem Havlem, která se jmenovala Několik vět. A když si čteme tento dokument nyní po těch 35 letech, tak je neustále a stále v platnosti a bohužel nyní ještě víc. Děkuji za ten vhled, Petře Letocho. Slyšel jste Radka Kotena. Zřejmě mu chybí pluralita a svoboda, o níž mluvil, která tu byla po revoluci. Rozumíte tomu názoru? Částečně dá se říct, že rozumím. Na druhou stranu, já jsem dneska na 17. na národní třídě byl. Byl jsem shodou okolností ve skupince s panem ministrem Rakušanem, takže jsem zaznamenal významnou reakci od lidí, kteří tam stáli. Ale já si myslím, že to k tomu patří, že je to možná i něco, kvůli čemu ta revoluce měla proběhnout, a to, jakým způsobem se ti lidé vyjadřují, spíš potom svědčí o nich, protože samozřejmě můžeme projevovat nějakou nespokojenost, měli bychom ji projevovat slušně, ale to neznamená, že bychom ji neměli dávat najevo. Ve chvíli, kdy se ta nespokojenost začíná zvrhávat v nějakou agresi anebo v nějaké neslušné vystupování. Je to něco, co je tady na té národní třídě jakoby akceptováno, řekl bych, ale patří to k tomu, je to sice nepříjemné, na druhou stranu v podstatě řada z těch lidí paradoxně křičí, že máme nějakou svobodu slova a sami prokazují, že tomu tak není. Čí jsou to voliči? Máte na to teorii? Já si myslím, že ať už byla u vlády minulá garnitura nebo současná, tak vždycky tady byli voliči
některých politických stran, kteří významně dávali najevo svůj nesouhlas s tím, jak to ta vláda právě vládne. To znamená, já bych to vůbec takto nepaušalizoval, či to byli voliči, protože pokud se to za několik let vymění, tak je pravděpodobné, že i na jinou vládu tady budou čekat nespokojení voliči a pískat na ně. A vůbec bych nechtěl hodnotit, jestli to v té době budou voliči STANu nebo voliči někoho jiného. Než to předám Pavlu Žáčkovi, pane Kotene, vy jste tedy to hodnotil, nedostatek plurality. Zeptám se i vás, vy víte, či jsou to voliči, kteří jsou dnes nespokojení? Já bych v podstatě nikoho nenálepkoval, nicméně ti lidé, kteří, a i ten váš průzkum, který byl před chvílí, tak samozřejmě potvrzuje, že ta vláda nemá podporu pro ty věci, které prosazuje v poslanecké sněmovně a na vládní úrovni. A bohužel, já, když jsem dneska viděl na 17. listopadu projev nebo vystoupení pana premiéra u vás v Partii, tak na mě dýchla na mě ta doba vystoupení Miloše Jakeše na Hrádečku. Takhle já to bohužel vidím. Pavle Žáčku, pořád si... Ano, samozřejmě. To je úplně absurdní. Jo. Pan kolega Koten se chce srovnávat s panem profesorem Fialou. To je úplně absurdní. Jako měl by se začít prostě chovat kultivovaně a pak se srovnávat třeba s naším premiérem současným. Říkám, je to úplně absurdní. Ale absurdnější mi připadá pan kolega Vondráček. Ten by asi nejradši 17. listopad úplně vymazal. To je prostě svátek mimo jiné nás, těch, kteří jsme byli té národní třídy. Měli jsme to štěstí, možná tu smůlu, kdy tam ty obušky svištěly, šlo tam prostě o život. My si to připomínáme, že to je ten, který nám přinesl tu svobodu a jemu se to prostě nelíbí, no tak ať se k tomu nevyjadřuje. Prostě jaké politikum? Je to politikum? Srhli jsme komunistický režim. Já chápu, že mají Andreje Babiše v čele prostě svého hnutí, který nechce střípe zubama, musí tam jít, dát tam tu kytku, ale prosím, nepomluvíte tu památku toho, co se tam odehrálo. Je to fakt symbolický den, kdy si připomínáme pád toho totalitního vražedného režimu, který má za sebou jako stovky a tisíce mrtvých. A my jsme se dostali do demokratické fáze, dokonce bez boje, bezbolestně. Ani ten mrtvý údajný student nebyl mrtvý, jak víme, byla to určitá provokace. Radku Vondráčku, chcete-li reagovat? To jenom připomínám, že pan Vondráček se k tomu vyjadřuje, protože jsme ho požádali, aby byl naším hostem, za což mu děkuji, tedy on se uvolil. Pane Vondráčku, reagujte. Já nechápu, co pan Žáček naznačuje, tak se zbláznil už úplně, on mě neposlouchal. Já jsem řekl, že mám hluboký vztah listopadu, ale že mám problém s tím, že se to zvrhlo ve festival vzájemného urážení. Že by to spíš měl být den nějakého porozumění a vzpomnění toho, o co nám tenkrát šlo, o svobodu. A já jsem u toho byl a vy jste mě teď urazil a já prostě nechápu, proč. Doteď to byla kultivovaná debata. To nebyla, prosím. Jste vůbec nepochopil, o čem jsem teďka mluvil. Rozumíte? Teď jako já teda reaguji, nezlobte se, to byl naprosto úplně zbytečný exces. A je to ukázka toho, že můžete být v obleku, můžete mluvit kultivovaně, můžete mít plná ústa demokracie, ale ono je to o něčem jiném, úplně o něčem jiném. No, vy můžete mluvit o sentimentu a pak urážet všechny lidi, kteří pošli národní třídu dneska. Zase jste do toho nadspal Andreje Babiše. To je ta demokracie, o které si myslí pan Pánové, který jsem osobně prožil. Byl jsem velmi aktivní, měl jsem nádherný věk, kdy prostě všechno bylo úžasné. A já si právě tady tím napadáním nechci kazit tu vzpomínku. Tak pojďme, pánové, uklidnit situaci, ale bavit se o něčem, co se blíží té sebereflexi. Pavle Žáčku, pořád si třetina lidí myslí, že za komunistů bylo líp. Nevyvolává to ve vás, který jste část života zasvětil studiu těch zvrhlých režimů, který se nakonec dal z toho světa, toho badatele na politiku. Nevyvolává to ve vás pocit, že jste něco nedovysvětlili? Souhlasím, určitě to není moje jenom chyba, je to vlastně problém všech těch garniturů, které nastoupily po listopadu 89, podceňovali to vysvětlování, mysleli jsme si všichni možná, že po pádu komunismu všichni víme, jak ten komunismus je krvavý, co to je za režim, že už se nikdo opakovat nesmí, byli jsme tak benevolentní, teda ne já, ale ta garnitura za Václava Havla, že nechala komunistickou stranu transformovat se, existovat dále, teda ona se minimálně transformovala, jenom formálně právně, jméno zůstalo stejné a to nám do dneška prostě způsobuje problémy. Tady je řadu věcí nevíme, nemůžeme to dostat do škol, teprve dnes přistupujeme k tomu, že se snažíme formulovat nějakou paměťovou politiku, paměťovou agendu.
Jako tohle je obrovská věc a vím, o čem mluvím, protože jsem otvíral u nás archivy po státní bezpečnosti, po mocenských složkách a je zde řada věcí nevysvětlených a pak teda tady může někdo říkat a srovnávat nesrovnatelné, to znamená dnešní svobodu a dnešní demokracii, dnešní pluralitu s tím, co bylo předtím. Je to absurdní, tento den, prosím. Radko Kotene, jsou vaši voliči ti lidé, kteří si třeba myslí, že tedy za toho minulého režimu bylo líp než dneska? A nebo jsou to úplně jiní voliči a vás se tohle téma netýká a vzpomínáte s láskou na ta 90. léta jako my všichni? Já jsem ten rok 1989, ten listopad, jsem vnímal skutečně v tom kontextu těch celoevropských změn toho východního bloku, ať to byl pán berlínské zdi, v podstatě Maďarsko, Polsko, všechny státy okolo nás se v podstatě osvobodily a já jsem to vnímal jako další šanci v podstatě pro mě a pro mé děti. Nicméně teď už tedy jsou na řadě další vnoučata a tak dále. A dá se říci, že ty věci, které nás nyní ohrožují, tak jsou úplně jiné věci, než nás ohrožovaly třeba před rokem 1989. Mě třeba vadí i to srovnání, dejme tomu, pokud se tady bavíme o té éře 35 let, když předtím tady teda byly 40 let, jaksi nebo přes 40 let ten komunistický režim a my tady srovnáváme v podstatě to, jakým způsobem se mají tedy lidé v České republice. Na druhou stranu si taky musíme říci, kolik teda přehrad se postavilo kdysi, kolik se jich postavilo nyní za těch 35 let, kolik se postavilo elektráren, kolik se postavilo dalších veřejně prospěšných staveb. Takže, jinými slovy, říkáte z nějakého úhlu pohledu, že tedy za toho minulého režimu bylo líp? To určitě ne. Já tady jenom říkám, že všichni tvrdili, že to budou dělat daleko lépe. A bohužel jsme svědky toho, a to se týká tedy i cen energií a cen prostě běžného nákupního koše, jak lidé chodí do obchodů. A bohužel, a já netvrdím, že by to bylo třeba jinak, kdyby tady byl jiný režim, to v žádném případě. Ale musíme říci, že za této vlády jsme se dostali opravdu do velkých ekonomických problémů i jako Česká republika a samozřejmě i velký podíl na tom má Evropská unie, v které jsme od roku 2002 a která tady vymýšlí různé green dealy a další v podstatě nesmysly, které likvidují ekonomiku v celé Evropské unii a samozřejmě Česká republika je toho součástí a členem a bohužel se to promítá velice výrazně do životů občanů v České republice, ale v negativním smyslu, oproti i zbytku Evropské unie. Petře Letocho, když tohle slyšíte, vy jste z nás nejmladší, vy jste na té národní třídě pravděpodobně nepochodoval, jako my tady. Zajímá mě, když tohle slyšíte, jak na to zareagujete, jako někdo, kdo to zná z knížek, z filmu? Je pravda, že v té době jsem měl 5 let a já si myslím, že je velmi důležité, aby i generace, která toto nemůže říct, ta, která si to třeba už ani nemůže pamatovat, protože v té době v podstatě nebyla, tak si ten odkaz toho 17. listopadu ale nesla s náma. A já si myslím, že to, co tady kolega říká, tak možná ani není vhodné na tu dnešní debatu, protože to posouvá někam, kam to nepatří. Ta svoboda je něco, co neříkám, že si ta generace neuvědomuje, ale je úplně jiný zážitek prožít den 17. listopadu 89 a je úplně jiný zážitek prožít 17. listopadu 2024. Na té národní je atmosféra. Byla tam atmosféra, ale úplně jiná. My dneska slavíme svobodu, tehdy se za tu svobodu bojovalo. Ale to je tak nepřenositelná atmosféra, že to ta generace v podstatě jako nebude mít nikdy takto zažité, jako to máme, nebo jako to mají ti, kteří to skutečně vzpomínají. A to, co tady kolega říká, tak si myslím, že zbytečně posouvá někam, kam ta debata skutečně nepatří, protože ta společnost se vyvíjí. My v podstatě za dalších 35 let zase budeme úplně někde jinde. Budeme možná v něčem lepší, v něčem horší, ale budeme jinde. A možná, že se, nebo doufám, že se ten režim nezmění. To znamená, tohle je dneska opravdu o té svobodě, o tom, že můžeme dneska opravdu říkat, co chceme, pakliže to je slušné, nikoho to neohrožuje. A to je to, co si myslím, že bychom těm mladším generacím měli přenechat. Pane Vondráčku, ale ti, co pískají na politiky, ti si tohle asi nemyslí. Rozumím tomu správně. No, ale já jsem zachytil, že dneska se tak nějak pískalo z různých stran politického spektra, z různých důvodů. Zachytil jsem nějakou demonstraci pro palestinskou u svatého Václava. Zkrátka, dneska se toho semlelo mnohem víc a já bych
to dal stranou, kdo píská nebo nepíská. Vy jste se ptala, jak to vnímám já. No já jsem posledních, nebo od toho roku 89 až to do toho roku 2025 to vnímal jako vzestupnou křivku, že se pořád všechno lepšilo. V osobním životě se mi promítalo to, že jsme žili ve svobodné zemi. A teď v posledních letech mám opravdu obavy o to, že ta křivka přestala stoupat, že stagnujeme a že se dějí věci, pro které jsme těmi klíčky necinkali. A jak to říkal kolega, jedno z hlavních hesel byla pluralita. Já jsem se tenkrát to slovo učil, já jsem to jako student neznal předtím. A respekt druhým a respekt druhému názoru, místo toho, aby se nutil jeden hlavní názor, tak to je to, co tu společnost tuto chvíli trápí. A to je důvod, proč se někteří ozývají, nevěří médiím, nevěří politikům, nevěří ničemu a panuje skepse. Dobrá, nejde to za vámi, za politiky, skrz celé spektrum říkáte, že jste začal mít obavy. Vždyť vy jste 8 let tvrdili muziku, teď je tvrdí bývalá opozice, ale tohle jsou přece výsledky vaší práce, ať už tam jsou ti, či oni. Vy byste měli udělat sebereflexi a říct si, jak jste přispěli k tomu, aby tedy ta pluralita, o níž se bojíte, tady byla. Tak myslím si, že pluralita a svoboda vyjadřování za nás nebyla ani zdaleka, ani náznakem ohrožena, to za prvé. A teď je? Za druhé máte pravdu. Každý musí začít sám u sebe. Tady nejde mudrovat, moralizovat. Každý ten politik musí začít sám u sebe. A když jsme u toho listopadu, mám dvě připomínky. Za prvé, tehdy se mluvilo hodně o svobodě, svobodných volbách, ale o pravdě a že pravda vítězí. Tak bude stačit, když současní politici budou mluvit pravdu. A ještě bych vzpomněl Karla Kryla, který říká, že k demokracii mají nejdál ti, kteří mají plnou hubu. To je citát Karla Kryla, který bych dneska rád řekl do televize. Děkuji.